Ex-premiér Vladimír Špidla očekává, že během několika týdnů bude nouzový stav nutný ke zvládnutí epidemie. Od zástupců budoucích vládních stran zazněla dnes v partii Terezie Tománkové vlna kritiky na to, v jakém stavu jim ČSSD a Hnutí ANO zemi předávají. Kvůli vysokým cenám elektřiny a plynu se stále více českých domácností pouští do stavby vlastních solárních elektráren na střechu. Rakousko od dnešní půlnoci zavádí celostátní lockdown pro neočkované. Rozhodnutí, které vláda avizovala už v pátek, dnes oficiálně potvrdil rakouský kancléř Alexander Schallenberg. Neočkovaní tak budou moci opouštět domovy pouze v nezbytně nutných případech. Ovšem i to se podle rakouské vlády může ještě zpřísnit. A proti novým nařízením už včera v ulicích rakouských měst protestovali tisíce. Předsednictvo starostů a nezávislých se shodlo na konkrétních nominantech do vlády. Běloruské speciální vojenské síly plánují na dnešní noc mohutný pokus o překročení hranice. Odpoledne o tom informovala polská pohraniční stráž. Do tábora uprchlíků na běloruské straně přišly během dne stovky ozbrojenců. Hrozí úraz elektrickým proudem. To je závěr České obchodní inspekce, která stáhla z prodeje jeden typ varné konvice, která neprošla testováním. Inspektoři otestovali celkem 30 typů varných konvic a téměř polovina nebyla v pořádku. Britská královna Alžběta II. Ze zdravotních důvodů zrušila účast na dnešní ceremonii k uctění památky vojáků, kteří padli ve světových válkách. Informoval o tom Buckinghamský palác. Vynechání této důležité akce může v zemi posílit obavy o zdraví britské panovnice. Prostřeno v příštím týdnu bude zase pěkně ochucené. Bude se vařit v Praze a Středočeském kraji. Chybět nebude pěkná dávka stresu, studené krevety a tajemná soutěžící Diana. Komu se bude dařit nejen u Plotny a komu už tolik ne? Dívejte se každý všední den v 17.50. Vánoce pomalu klepou na dveře a města se začínají převlékat do svátečního kabátu. Pořadatele vánočních trhů ovšem i letos svírá nejistota vzhledem k pandemické situaci v České republice. Přesto jsou jejich přípravy už v plném proudu. Na poklidnou sešlost přišli dva nezvaní hosté a poté, co byli vykázáni, začali střílet. Když oslavence trefili do nohy, dali se na útěk. Erik Zemmour, kterého mnozí považují za černého koně prezidentských voleb, stále ještě oficiálně svou kandidaturu neoznámil. Svým výrokem na sebe ale strhl pozornost. Covidová pandemie znovu nabírá na obrátkách. Lidé ze všech oborů se proto obávají především lockdownu, který by pro ně znamenal velké ekonomické problémy.